Dneska jsme na Konopišti, na golfovém, tedy v golfovém rezortu Konopiště a pořádá se tady charitativní golfový turnaj, čili i za dobré, i za špatné rány se tady platí peníze na to sbírkové konto. Protože se jedná o charitativní turnaj, pomozte dětem s českým teplem. Hráči na rozdíl od ostatních komerčních turnajů si zde platí tzv. Startovné ve výši 1200 Kč na turnaj. Je to cca hodnota 6000 Kč na rok. A potom pomáhají dětem formou tzv. Pokut, kdy za hru na hřišti samotném platí za míče, který zahrají do bankru 100 Kč, za míč, který zahrají mimo hranice hřiště také 100 Kč, ale také dobří hráči za pár na jednotlivé jamce dalších 100 korun. Na konci hry vychází pokuta v průměru 800 korun na jednoho hráče. A to je také důvod, proč na turnaje českého tepla golfisté pravidelně jezdí. Mám ráda golf, ráda pomáhám dětem a vím, že ty peníze se jim skutečně dostanou. Na tento golfový turnaj jsem dorazil, protože jsem zaměstnancem českého tepla, hraju golf a velmi rád bych přispěl taky nějakou svou aktivní částkou na projekt Pomozte dětem. Mně to dlouhodobě připadá jako dobrý nápad spojit příjemný s užitečným. Hraju golf a myslím si, že podporuji dobrou věc. Na Konopiště dorazili pomáhat dětem i známé tváře, hráči HC Olymp Praha. Pokud mám příležitost a možnost, jakože mám, tak vždycky se zúčastňuji charitativních věcí velice rád a cítím velkou potřebu pomáhat dětem. Pomoc dětem samozřejmě je to nejvíc, co člověk může, když je sám zdrav a schopen něčím pomoct, tak je to asi to nejdůležitější a nejlepší, co můžeme udělat. Takže se snažím zúčastňovat různých charitativních akcí a zatím díky HC Olymp se nám povedlo pro kuře vybrat, myslím si, docela dost peněz, takže tímhle tím způsobem se angažuji. Pomáhat dětem, to je vždycky povinnost a já jsem jeden z těch, který rád pomáhám a po své bohaté kariéře v fotbale, když jsem skončil, tak rád navštěvuju tyhle ty akce a samozřejmě chci pomáhat, ať to jsou věcné dary, nebo finanční, nebo samozřejmě účast na různých akcích. Rčení škoda každé rány, která padne vedle, na golfových turnajích českého tepla neplatí, ba naopak. Pro Pomozte dětem se letos na 5 turnajích vybralo 644 800 Kč.